Já jsem chtěl ty metaverse coiny, ale to už je všechny vole mumly. Tak se teď dělám na nějaký ty web chat. Nevím, mě přijde mít, nevím, leží 27 palců max monitor třeba. Nevím, 24 je ležit akorát pro mě. To mám ještě docela daleko, podle mě. Nevím, 24 main, 27 a víc druhej, ale ležit nevím. Zítra tě mám sup, no way. Však říkám, jak si dělal, že lidi, co streamoval Flanko, tak to pořád ještě docela dost normální. 0 killů challenge. A já jdu vyhrát s nula killama. Já jdu vyhrát s nula killama, chat. Finální hra, to je to chapter, vyhrát s nula killama. Ale potřebuji najít barák. A nebo víš co, jak se udělám tohle. Myslíš, že mě uvidí? To vyhraju, ne? Jako mohl bych. S nula kilama. Kam mě to veze? Hej! Neříkej ani, že on mě ví a vystoupí a zhodí mě dolů. Ty demente, kam jedeš? Ne, nesmím vystoupit hlavně! To kam z něj dolezu, ty retarde? Seš dement? Kámo, on doslova byl tady, vzal auto a dojel sem dolů. A plave mimo zónu. Kámo, kdyby o mě věděl, mě asi zajebe, ne, kurva. Nic, čekáme dál. Okay, let's go. Oh, kamo, já mám prostě rák demon legit. Prostě předkloně dopředu. Doufám, že se zrovna nikdo nadíval. Ale teď mu dojde, že jsem v tom baráku. Ale jak já ho zabiju? Já musím zabít. Já ho neustavím v zóně.
Já budu muset zabít, to jinak neudělám. Jako on hlavně bude stát jak kokot, no. To bude ještě zajímavý. Bude mít všechno. Už nemůžu outhealovat chatek, když dosáhl ani není ještě movinga. Proč pede jak demen, p***va. Komu se by mu vejsnout všechny healy? Což jako nevím, no. Kámo, může přestat pedovat každý dvě sekundy, d***či. Kámo, já budu kempit. Já budu kempit, a nebudu pushat prostě. Třeba to volá outhealám. Kámo, ale to jsou ještě tři zóny. To je legit ještě tak... 4 minuty. Čo tam pije? No však já budu jako jenom nad ním, no ale i tak do piče. Máš pet? Teď je potřebuji nějak zastavit v zóně. Ale to se mi asi nepovede. Ne, potřebuji nahitovat teď. Má metal a splash. Ještě je rakovina tohle. Jsem prostě nastakovaný jak zmrtka, já to nemůžu dělat, čím kolik toho má. A už jde do boxu.